Čau, čau, zdraví vás Kuncoš, já vás vítám u 30. dílu z naší série Hunter Story. Já už teď zapínám stopka, bych chtěl dlouho nahrávat. A 30. díl už je, myslím si, docela dost a co jsem minule slíbil, tak taky dodržím. Povalíme dneska do Feralasu. Feralas můžete vidět tady dole, já už jsem to asi ukazoval. Tady ten heavy metal plně nebudeme. A rovnou valíme, ježíš, nějak se mi to, když je připáva laguje. A to se mi asi jenom zdá. Nebo bychom si mohli splnit ještě tyhle questy, ale na to já kašlu. Povalíme tady tohle s tou hezkou cestičkou splnit si tenhle questík a potom se dáme Feralas, jak vidíte, tady mám mognutý dungeon, takže jsou tady 3 DPSka. Uvidím, moc se mě to nelíbí, vůbec se mi nelíbí, jak se tady na tom ice ty dungeony chodí, protože vždycky vlastně lidi polívujou a to mě strašně sere. Proto aj možná, nevím, kdy tohleto video vydám, ale rozhodně se těšte na tankovou výpravu, protože jsem v ní udělal takovej dost zajímavý převrat a rozhodně se na to mrkněte na mém kanále, to najdete, tanková výprava série. Určitě se na to mrkněte, protože to je epický převrat a uvidíte vlastně, co byl mě na tom tak převratného. Vlastně nebudu vám to teď říkat, ale rozhodně to chci udělat a rozhodl jsem se proto, to vám řeknu až pak, když to bude. Já nevím, kolik to mám teď momentálně dílu, ale moc jich myslím nebude. Ale určitě se na to pak mrkněte. Tak, ale k tankové výpravě si řekneme, až ji budeme hrát. Teď hrajeme tady Huntera, jsme level 36. A musíme se splnit tadyhle ten questík Befouled by Satyr. Dneska opět si dáme normální, standardní čas 20, 25, 30 minut na let's play, protože už to nebude žádný speciál, i když je to 30. díl, jako jsem chtěl udělat do jubilejní, ale už ten 29. byl jakože delší, tak tady ten si necháme zase na ten standardní čas. Už jsem si splnil quest a povalím dolů, sem dolů na Krostin, počkejte, takže počkejte. Já prvně zkusím, jestli tady to bude fungovat. Fakt to zkusím naposledy. A ono to fakt funguje. Tak to mě teda překvapilo. Takže se ještě doděláme tenhle ten questík. Krostin. Dělej, nezabíjej ho, Pete. Pete, nezabíjej ho. Yes, dělali jsme to. Nádhera. Tak ještě tenhle quest si splníme a na zbytek se už vykašleme, když jsme to takhle hezky po cestě zvládli, že jo, tak proč si ho nesplnit takhle hezky, když jsme si ho zvládli takhle hezky po cestě. Jinak teda, ještě něco jsem chtěl říct. Jo, chtěl jsem taky říct, že hrozně moc děkuju fanouškům, kteří mě lajkujou, komentujou, odebírají. Vlastně od té doby, vlastně za 2 dny, mě naskočilo vlastně za jenom ten první den, co jsem vlastně děkoval za 100 odběratelů, už jsem měl pak myslím 104 a druhý den už jsem měl ráno 106, což je jakože dneska, ale já nevím, kdy ten díl vydám. Takže prostě za 2 dny přibylo 6 odběratelů, což si myslím, že jako na moje poměry je to úplně super, já vám za to hrozně moc děkuju. Takže určitě nepřestávám s nahrávání, naopak teď koncem vlastně aktivnější, protože vlastně dneska je 2 dny po tom, co jsem nahrával tam ten díl a nevím, kdy vám ho vydám. Ale není to až tak dlouho. Takže vlastně vy ten díl uvidíte chvilku a ne jak se zvyklí vždycky po 3 týdnech. Takže doufám, že to taky oceníte. A že už jako budu na tom líp, ale opravdu se těšte na tu tankovou výpravu, na ten převrat, to se rozhodně mrkněte, protože udělal jsem tam něco geniálního a jak vidíte, lognul se nám i healer. Takže už chybí pouze tank na dungeon. Takže kdyby třeba ten tank šel, tak já klidně můžu udělat zase ten díl delší. Zas nemám rád, když ty díly jsou delší jak 30 minut, protože pak už ani není co mluvit za prvý a za další je to pak už. Aha, healer je v prdeli. No tak nic. dále ty díly jsou pak už dlouhý a i pro vás třeba nemusíte na to mít prostě ten čas, jo, když si dáte
třeba 40 minut, prostě ten, to byl jenom ten speciálek, jo, já to také nehodlám dělat dlouhý, ale prostě ten speciálek jste se třeba mohli kouknout na dvakrát, ale tady prostě je to lepší, když je to těch míň minut, protože nezabere vám to tolik času a zároveň je to pro mě lepší, protože já se nevymluvím hnedka. Oh, Dungeon je ready, tak to si dám hned enter a koukneme se, jestli fakt se půjde, protože to bylo úplně super. Já tady počkám, nebudu zabíjet toho kentaura, protože už fakt chybí jenom ten healer. A když se to healer přijme, tak budu fakt rád. Nepřijmu. Nevadí. Já jsem dneska už, ne dneska, ale teď už jsem připravený na vše. Tak, po cestě se tady rozbijeme ty kentaury, i když to vůbec já nemusím, protože vlastně je to jedno. Protože já půjdu tady dolů, že jo? A doufám, že tudy vede cesta, protože já nevím, jestli tady vede cesta. Ale já na ně kaštu, oni ať si po mně chodí, protože mě ani nebudu zbytečně zabít. Jo, takže teď nám chybí jenom healer. OK, chvilku počkáme, jak vidíte, 12.52. Ještě jsem se nenaobědval, takže až dotočím díl, jdu se naobědva, pak pro vás natočím toho tanka. Teda nevím, jestli natočím, protože uvidím, jak na to budu mít čas. Tak, a teď jsem někde úplně ztracen. Já musím jít dolů, takže jdu blbě. Nevím, jestli budu mít čas toho tanka ještě natočit. Že jsou prázdniny, tak jako nebudu sedět přece u počítače, dneska je venku krásně, tak určitě povalím ven. Tak jak jsem si všiml, jak jsou prázdniny, tak to lidí na ty videa nekouká. I když mám víc odběratou, tak furt jakože na ty poměry, co to bylo předtím, ty lidi nekoukají. Ale problém je taky v tom, že dřív, když to video tam bylo 3 týdny, tak se na ně asi kouklo víc lidí, než teď, když je tam 2 dny. Že jo, takže v tom je taky si myslím problém. Že vlastně vy se na to kouknete třeba 3x, že si řeknete kurňa, už tam je nový díl, vlastně přibydu tam přes hlednutí, že jo. Takže vlastně teď, ale myslím si, že je to taky tím, že hodně lidí jsou někde pryč, na chatách, na dovolených. Já budu od 27. července, jo, července, co je teď za rok, teda za měsíc, červenec, jo. Od 27. července budu na dovolený, ale to, o tom vás budu informovat, teď už vypadl i ten tank, tak to je fakt prdeli, jo. O tom vás ještě budu informovat, to vám určitě řeknu, abyste na to byli připravený, že nebudou dlouho videa. A takže tak, no, vlastně jak budu na tý dovolený, tak to budou 2 týdny asi. A tak určitě mě za tu dobu snad přibudou nějaký odběr nebo něco a pak se o to víc budete těšit nějaký ty díly. Jak už jsem taky říkal, Ice mě začíná dost štvát, kolik hraje lidí. 430, no. Takže už to můžu aj prozradit, že budu natáčet ze 2 různých serverů. Ale to uvidíte až potom. Taky jsem si, nevím, jestli to dám ještě dneska na YouTube, ale udělal jsem si nový logo. A nový vzhled jakože kanálu, ale nevím, kdy vy to uvidíte. Takže to vám pak ještě řeknu. Ale my už si tady přijímám nějaké questíky. Vidím, že jich tady je opravdu mrtě. A já nevím, na co bych měl čekat, prostě si je povalím plnit. Ještě bych mohl prodat zbytečné věci, jako je třeba tohle. Tohle nebudu potřebovat. Tahle dagerka je sice pěkná, ale já na ní kašlu, tu taky vyhodím. Tyhle kloťácký legy taky vyhodím. A co jsem mohl ještě udělat, si abandonnout questy z Desolace, což jsem zatím neudělal a je to velká chyba. Protože tam už nebudu expit. Takže já jdu na to a balonu všechny questíky. Dáme ten, tohle si tam ještě necháme. Tak, jak ten dungeon vypadá, jak byste si mohli všimnout, já furt na to nejíždím, protože prostě furt mě to hrozně zajímá, rád bych si zašel, ale prostě na ISu se tady fakt chodí málo a proto i budu natáčet z toho jiného serveru, kde už si užijete dungeony, protože tam hraje 2x tolik lidí momentálně, jsem se koukal, že tady hraje 432 a na ISu, a na tom serveru, na který chci natáčet, hrál 900 a to jenom z Aliance. Takže už jsem aj prozradil, za jakou to bude. Klasu, rasu, nebo nevím, jak se tomu nadává, prostě to je jedno,
Vy to pak uvidíte, dočkáte se toho. Doufám, že to vám fanouškům nebude vadit, ale já si myslím, že naopak budete rádi, protože je vždycky lepší, jakože když máte víc těch. Je to takový prostě jakože hezčí, jo? Že můžete natáčet více serverů, na určitých serverech máte vlastně svou komunitu, lidi vám tam třeba píšou maily. Mně se zatím ještě nestalo, že by někdo napsal mail. Takže na svůj první mail očekávám. Ale věřím, že to ještě bude asi chvilinku trvat. Protože vlastně ještě nejsem vůbec známý, ale fakt na tom YouTube se mně líbí, že prostě mě víc lidi píšou. Je to fakt super, já se budu snažit pro vás dělat let's play superový, pravidelně, nějak tak, jak mě, co se mě to bude hodit, když fakt prostě budu mít ten čas, tak ty let's play pro vás chci natáčet. Hunter je opravdu super klasa, to si můžete všimnout, vlastně já se to úplně tady mlátím jako svině. Opravdu se mně to líbí, je to parádička, určitě v těch dungách si myslím, že bych neměl vůbec špatnou damage, až na to, že teda já nemám, to beru třeba, až na to, že já nemám, jakože plošňáky no, takže nějaký ty damageři by asi mě předehnali, ale věřím tomu, že bych tam nebyl úplně nejhorší, protože taky mám Heirloomy, které mě strašně posunul dopředu, mám vlastně jenom to, no, jeden, dva, tři, čtyři. Čtyři, což je dost. Myslím si, že je to úplně super, že to akorát stačí, že vlastně nepotřebujete. Myslím, že ani nejde víc, jo, protože Trinket můžu mít, meč můžu mít a ještě bow můžu mít. Ale ty vám nezvyšují XP. Akorát jsou dobrý, že vlastně rychle XPte, ale já si myslím, že tady to mlácení nám naprosto dostačuje. Jak vidíte prostě, co je, jediná moje rotace je, že hodím konkluziv, aby se ke mně rychle nedostal, vlastně teď vám to ukážu, hodím konkluziv, aby se na mě nedostal, exploziv hodím, jeden arcane shot a už je prostě dead. Prostě úplná parádička, než vlastně ho vyberete, vylutujete, tak už tady máte načtený fokusy na další fight. Myslím si, že úplně super prostě, ten Hunter na začátku fakt OP, ještě vám k tomu pomáhá ten pet, podle mě ten pet by, vůbec by Hunter nemusel toho peta mít, protože vlastně, že jo, no, vlastně, chápu, když třeba hrajete Beastmastera, že tam vlastně toho peta potřebujete, že jo? Protože vlastně celý vaše talenty jsou jenom o tom petovi, když si můžete všechno třeba, vy to asi znáte, ale všechno prostě tady to vám dává něco, pet a pet má lepší hápka, pet je větší borec. Jo, tak teď mi nedošlo, že já jsem nedával vůbec petovi talenty a ještě tři talenty může mít pet. Takže já mu něco tady vylepším. A tak speed určitě se petovi hodí. Tak klik, paráda. Pet armor nepotřebuju, nevím na co, total health nepotřebuju, nevím na co. Potřebuju, aby mlátil. Damage down a movement speed. Damage down určitě pro peta je superový, protože vlastně mě jde o to, teďko na to expeničko, aby měl větší damage, že jo. To je úplně super paráda. A ježíš, teď jsem si všiml, že vlastně vůbec nemusím zabíjet tady ty magory. Co to je? Windcore, prostě nemusím harpy, jo, harpy se mnou. Protože už je mám a vidíte, už mám i splněný quest, což je paráda. Mám tady mi nějaký Horn of něco, už se mi to ani nechce číst. A vypadá to, že by to mohlo být tady, protože je to takové hezké tady, takové příjemné. To je super paráda, kouknu se, goodbye, tak nic. Takže máme tu quest Dark Heart. Horn of... já se zvětším mapu, i když to nemám rád. A zase ho zmenším, protože je to lepší. Protože já ho fakt nemám rád. Omlouvám se. Mám rýmičku. Omlouvám se, že tady frkám jak nějaký prase, nebo já nevím, čemu to přirovnat. Ale prostě mám rýmičku a teď nám musím ani kapesníky. Takže to je jedno. Dark Heart, super quest, ale já nevím, jak ho splnit. Dark Heart Return, tak se koukneme na Stay and Slay. Jo, takže tady bude nějaký borec, který my máme zabít. A kde ho mám podle vás najít? Tak teď jsem opravdu bezradný, protože nebude třeba tady nahoře, tak se kouknu, ještě tady zabijím. Jsem opravdu bezradný, protože nevím, co mám v questu dělat, já nemám rád, když mám v questu co dělat, jo. Já myslím, že to nemá rád žádný z nás bovkařů, když nevíte, co v questu máte udělat, prostě máte tam furt nějaké keci, furt běháte do kolečka a nechce se vám to číst.
Nevím, jestli jsou lidi líní jako já. Jakože asi většinou jo. Ale mě se, já vždycky prostě běhám kolem toho bodu a nevím, co mám dělat. A tohle je stejný případ. A vidím to tak, že by měla být spawnutá zhruba někde tady. Ta mobka. Ale ona tu nikde není. Tak si myslím, že se sem vrátím za chvilku. Expit. Nebo spíš ji najít. A třeba tady už bude respawnutá, že třeba teďkon jenom tady není, že ho někdo zabil před mnou, což o tom silně pochybuju, protože jsem tady vlastně v expitu já, ale je možný, že jsem ji zabil. Ani se to neuvědomu, jak jsem kecal. A ona vlastně, ne, prostě se mi nevybral, že jo. Takže to, kdyby se stalo, tak to by bylo úplně blbý, protože to musím dělat znovu. Zpětě se mi na to nechci koukat, je to zbytečné. A teď jsem si všiml, že mi to dalo opravdu dost expů. 7000. Vlastně s bonusem. To je úplně paráda. A jak vidíte, už jsem mohl tady 17,5 minuty a dungeon furt nic. A já to vidím tak, že už se ho dneska nedočkáme, protože já budu muset valit offline. Ne, že bych musel, ale půjdu, protože nemá cenu, jak jsem jich říkal, dělat let's play nějaké extra dlouhé, protože pak už nemám co říkat. A lepší je to kratší a víc jich. Jelikož zatím jsme toho nic moc neudělali, protože máme level 36,5 a to jsme ještě k tomu měli restet XPčka, takže možná ještě to jen tak končit nebudeme tento díl. Ježiš, ten, kdo nám přibyl rychle, tak to musíme ho neměl nějak zabít. Sorry, že to teď klikám, ale ono je to v celku jedno při expení. Musíme se ho zpomalovat a držet se ho trošku od těla, protože on pak nám přiběhne. Tak, jak jsem si všiml, tady z těch borců máme sbírat nějaké stack antler nebo co, něco takového. Takže to, se, o co se právě teď momentálně snažím, jestli jste se nevšimli. Už máme 4 z 8, ale kouknu se, co teď mám dělat dál. Zabít nějaký Gianty a Stone Tear. Co to je? To opravdu netuším. Proto zkusím zabít tohle Oula. Jestli to nepadá z nich. Prosím tě, ho chci vybrat. Tak, paráda, ne, nepadá to z nich. Tak nevím, co v tom questu mám dělat, ale možná bych se to mohl přečíst, než budu mlátit další borce. Tak. Alchemii nedělám, tohle budu sbírat, i když nevím, k čemu to doteď je. A na aukci se to prodává za strašně malé peníze, takže nevím, proč to vlastně sbírám. Teď se mi to nepovedlo. Oh shit, co to bylo? No, tak ty ouly asi zabíjet nemám. Jak tak vypadá, budu zabíjet tady ty stegy, protože vlastně... už vidíte, jak se ke mně snažil přeběhnout, ale pro mě, protože jsem tě musel zabít, protože já tě mám na questíka. Já bych tě normálně nezabíjel, ale prostě tě mám na questíka, za to pak mám zkušenosti. Takže, koukneme se na dunk a už je ten tank odešel, prostě je to tady velmi kritické, jak vidíte, proto chci natáčet z jiného serveru dunk, jako nechci kritizovat Ice. Doteď jsem tady hrál, je to dobrý server, ale vlastně je dobrý až od těch 70. levelů. Do té doby si musíte takhle vyexpit, nebo aj na 60. Vlastně, když se kouknete tady na hu, koukněte ze 60 až 64 třeba, tak oni nechodí ty BGčka. Tak koukneme se na... Tak jsem si o nich myslel, že chodí BGčka, protože já na těch levelech jsem expil jedině BGčka, protože mi to hrozně bavilo. A jestli to nebude tak i teď, tak to expení pro mě bude docela na prd. Doufám, že to se to teda změní, nebo že možná je 11 hodin. No, tak jakože, teď je fakt paráda, že jste mi logli dungeon. Ale já už natáčím hrozně dlouho. Takže bych tento díl musel nechat hrozně dlouhej. Ale určitě se nebráním tomu jít. Kdyby se šlo. Dva damageři furt odmítají. Důležité je, že teda tank a healer vlastně chcou jít. Mezitím se teda ještě koukneme tady na tu mapku, na ten quest. Tady ten zabít nějaký ty gianty. Jed, já jsem tady teďkom běžel a už zase neběžím.
Ano, přesně tak, protože jsem tady a už zase neběžím. To jsou nějaké elity, nebo co to je? Ne, jenom tak vypadají. Jo, aha, a už vím i co mám dělat v tom dalším questu. Paráda, takže jdeme na to. Zabijeme Gianta. No. Koukneme se na mu super rotaci, co to je. Tak. Radiček se tady buguje, protože je to prostě nějaké posledné, já nevím, proč to dělá. Tak na to serem, protože stejný dungeon teď už jít nechceme. Nebo jakože bych mohl jít a že bych ho udělal jakože díl číslo 31. Že bych ho lognul a byl by to další díl. Bylo by to lepší pro vás, já zase tak takovej hlad nemám, že bych tady umrl hlady, takže prostě, takže bych to klidně pro vás mohl udělat, ale jak vidím, něco se tam posralo, nevím, nechce se mi dávat znovu reload, protože už je to fakt sere, nemám na to náladu, radši si tady budu takhle hezky expit, se svou super rotací, conclusive shot, explosive, arcane a edit. Nemusím ani používat momentálně Hunter's Mark, protože, kurně. Dám si radši tečka save, aby když by spadl server, abych nebyl někde na začátku Desolace. Protože rollbacky jsou tu jako kráva. A co jsem, o čem jsem to mluvil? Krucinál. Že mě tady na ISu... Že jo, že to je nějaké posrané a vidíte, že teď jsem tady třeba úplně sám damager, jo. Což je prostě úplně posrané. Fakt. Jako, na tohle fakt nadávám, to nemá ice doladěné a strašně je to sere. Protože, prostě, to je úplně na hovno. Jak vidíte, jsem sám damager a vsadím se, že oni teď v dungu někde jsou, protože jsem nedal ten debilní reload. Když se kouknu na můj level zhruba 30 až 40. 403 ne, 40. Ne. V dungu nejsou. Jsou teď battleground. Dung teď nikdo nejde. Ale že by úplně všichni šli do prdele, to mě zase jako přijde trošku jiný. Nevím, fakt na to, fakt se mi tohle to vůbec nelíbí. Opravdu mi to začíná čím dál tím víc rád a... Ale vlastně když jsem začínal, tak Ice byl jediný server na Kata, což jsem vlastně už říkal. Že vlastně se mi to líbilo a zkusil jsem si tu dát Kata. A opravdu mě to zaujalo, ale myslím si, že teďkon už jiný servery dost ISu konkurujou, ale já na ně nechci nadávat, jakože i když na ně celý díl nadávám. Protože furt je to přijde dobrý server. Jako není tu až tolik lidí, ale prostě fakt je to dobrý server. Jako začínal jsem tu a myslím si, že není nic jako. Není až tak jako špatný, jo. Zase ty dungy jsou tu také nedoladěný, ale možná je to tím, že je blbá hodina, ale fakt lidi mě sedou, že tady nechodí. A rozhodně bych chtěl, aby se ty dungy chodily víc, protože tak když let's play jenom expim, tak to pro nás není tak zábavný. A já fakt nevím jako... Fakt nevím, proč se to lidi dělají, proč prostě nemůžu, když se tam přihlásí prostě ten dung jít. Tak, dungy už jsme skritizovali a splníme tu všechny questíky, co tu máme. Přijmeme další, More Than Illness, budeme z toho mít super věci, ta stafa by se hodila, a tu se těšíme. Jak tak koukám, natáčím 23 minut, což už je docela poměrně hodně. Na ten dungeon už se vykašleme, a koukneme se, jestli tady nenajdeme tu Hatetalon. Jo, fakt že jo? Ne, tak ne. Jo, aha, počkej, to si děláte ze mě srandu, že? Jo, tak dobrý, máme to. Počkat, není to quest kompletní? Jo, aha, já už chápu, co mám dělat. Mám vzít ten horn a někam ho položit. Tak jdu na to. Není to třeba někam sem nahoru třeba? Ne, tady ne, takže promiň. Promiň, nechoď po mně, já... Prosím tě, jsem ti tak, ahoj, ahoj, nashledanou. Dobrou noc, čau a ahoj, nashledanou. Tak a... U tohohle stounu určitě... Jo, to je ona. Jo, to je ona. Takže... Nevím, proč je to kvěl ukazoval jinde. Ale zabiju. Na tu už se stojí za to dát Hunter's Mark, zpomalit si.
I když ona nějaká rychlá, což je seriál, dobrý, už je mrtvá. Tak. Počkat. Jo, aha, chápu, jo. Na ISU to funguje prostě všecko trošku jinak. Vlastně v tom questu šlo o to, že byste si měli z mobky, jak z nějaký tajtý na málo procent padající vzít Horn of Atetalon, přijít ke Stonu a vyvolat si, ale tady už bar spawnu, tam možná je to tím, že už si tady vyvolá někdo přede mnou. Nevím, buď to tak nefunguje, no to se tak je. Proto jsem začínal drtivě přemýšlet o tom, že bych šel hrát na ofík, ale problém je v tom, že jsem zjistil, že je to nehorázně drahý. Takže zatím má to kašlu, protože si nevydělávám, ale po prázdninách bych mohl si zařídit brigádu a vydělávat si prachy a zařídit si ofík a hrát na něm. Bylo by to určitě super i pro vás to let's play, že by vlastně tam mohl založit, o to víc bych chtěl založit tam tu guildu a teďka koukám, co to mám za totálně shitský wrist. Že jako i když tady to mi dává intelekt, tak to prostě bude fakt lepší než ten můj. A výborně, udělali jsme level 37, což je super, protože jsem chtěl v každém díle aspoň udělat nějaký ten level, abych se posunul dál, což je super. Ale nasadím si ten wrist, i když to má intelekt, je to poměrně na hovno pro nás, ale aspoň na tu staminu, protože Titan je fakt na hovno, i ten level 16, a tady to je už 35. Takže asi tak. I want to break your goods, nebo nevím, co tam píše, mi to úplně jedno, prosím vás. Nehejtujte mě za to, že to neumím vyslovat anglicky. Tak, opravíme si věcičky, o, za 9 bronzových to bylo velmi drahé a dáme si ještě další talent, zase tento, už jsem vám to minulý díl vysvětloval. O co tam jde? Jo, dávám to 40% fokus, když dáváte nějaký ty shoty, no, prostě paráda, super, potřebujeme to. Tak, ještě se kouknu, jestli tady nahoru není mailbox, není, že bych se koukal, jestli by někdo nenapsal nějakou hezkou poštu, ale asi ještě ne. No, to ten addon, který vám to ukazuje, takže prozatím bych to tady ukončil. A to z důvodu, protože máme 27 minut, což je na díl akorát. Takže doufám, že se vám díl líbil. Ještě jednou moc chci poděkovat fanouškům, kteří mě lajkujou, komentujou, odebírají. Hrozně moc díky. Doufám, že se vám videjko líbilo. Ještě pokud jste to koukali až sem, tak rozhodně se nezapomeňte přidat na moje facebookové stránky, kde vlastně píšu vždycky, co natočím, kde natočím, píšu vám tam třeba různé keci. Zatím teda je tam málo lidí, hodně málo lidí, ale věřím tomu, že se vám přidá víc. Je to fakt jedno, kolik tam je lidí, já tam prostě budu psát, jak si chci. Ale určitě se tam prostě koukněte. Pokud máte face, a myslím, že dneska face má každý, tak se tam rozhodně mrkněte. Uvidíte tam vlastně, jak říkám, vždycky tam na mě píšu, kdy natočím díl, nebo třeba se chystám na díl, nebo třeba váš názor tam chci psát, co třeba chcete teďko natočit a tak. Takže já doufám, že se vám díl líbil a už tímhle ukončím, už mám 28 minut, tak snad nepřesáhneme tu 30. Pokud se vám video líbilo, tak rozhodně zanechte like, nějaký pěkný komentář, můžete napsat, jo, napsat komentář. A určitě, pokud nemáte odběr, tak dejte odběr, protože budu točit další takovýhle superový videjka. A rozhodně se těšte, že na tu 85 prostě vyexpím, takže čau, vidíme se u dalších dílů, čau.